Ahoj, já jsem Míra, vítám vás na svém kanále a v dnešním videu se spolu podíváme na foťáky, který by rozhodně neměly utíct vaší pozornosti, pokud chcete začít natáčet na YouTube, anebo pokud scháníte foťák, se kterým na svý letní dovolený uděláte nejenom krásné fotky, ale i úžasně kvalitní videa. A já začnu hned foťákama, který ke své práci používáme my dva s Peťou. Naše hlavní kamera je Canon 70D. Jedná se o klasickou zrcadlovku s výklopným, otočným, dotykovým displejem, sáňkama na externí mikrofon a konektorem na externí mikrofon, což je super vlastnost, protože s externím mikrofonem dosáhnete mnohem lepšího a čistšího zvuku. Má super kvalitu Full HD videa a nabízí rychlý a spolehlivý ostření. S cenou 22 000 si myslím, že je to nejlepší zrcadlovka v poměru cena-výkon na trhu. Bohužel váha 750 gramů bez objektivu ho moc nepředurčuje na focení venku, takže ho používáme spíš v interiérech. Já sám za sebe mu ale nemám co vytknout a rozhodně ho můžu doporučit všem, kteří chtějí kvalitní zrcadlovku jak na focení, tak na natáčení. Dalším foťákem z naší sbírky, který můžu rozhodně doporučit, je Olympus Pen EPL7. Je to malá kompaktní kovová bezzrcadlovka, relativně odolná s výklopným displejem, která natáčí super Full HD video, má skvělou stabilizaci obrazu. Co bych jí vytknul, tak je displej, který se vytáčí směrem dolů, protože, jak vidíte, tady dole je i stativový šroub a když tohle vytočíte takhle směrem dolů, tak už to na stativ nedáte. Což je docela omezující, protože v interiéru ho moc nepoužijete. V podstatě se hodí spíš na venkovní vlogování, než na klasické natáčení doma na stativu. Cena je 14 000, včetně tadyhle z toho setového objektivu. A Olympus v současné době nabízí i novější verzi, která je ale o několik tisíc dražší a nenabízí nic jiného, než jenom hezčí kabátek. Takže já sám za sebe můžu doporučit spíš EPL7 než EPL8, ale rozhodnutí je rozhodně na vás. Každopádně EPL7 je opravdu skvělá volba a pokud se pro ní rozhodnete, tak rozhodně neuděláte špatně. A Olympusu ještě chvilku zůstaneme, protože tady máme další kousek z jejich dílny a tím je OMD EM5 Mark II. Jedná se o tady tu krásnou stylovou retro bezzrcadlovku s výklopným displejem, otočným a dotykovým. Tělo je utěsněné proti prachu a vodě, to znamená, že se nemusíte bát používat ho třeba i v dešti. Nabízí skvěle fungující stabilizaci, skvěle vypadající Full HD video, bohužel jenom Full HD, nenabízí 4K, což za cenu 28 000 už by tam 4K být mohlo. Jinak se mu ale nedá nic moc vytknout, rozhodně můžu doporučit a rozhodně s ním neuděláte chybu. Pokud byste chtěli něco kompaktnějšího, řešení může být Sony a její model A5100. Jedná se o malou plastovou bezzrcadlovku, která je relativně lehká, má opět výklopný displej, plně dotykový, nabízí kvalitní Full HD video, bohužel trošku slabší stabilizaci obrazu, nicméně pokud neplánujete dělat nějaký psí kusy, tak ta stabilizace je naprosto v pohodě. Tělo je plastový, tím pádem je i o něco lehčí než EPL 7, je trošku menší, je kompaktnější a v pohodě se vám vejde do větší kapsy. Cena je 13 000 a za tu cenu i s tímhle s tím základním objektivem si myslím, že to stojí za zvážení. Ho můžete použít jednak venku na vlogování, ale i doma jako hlavní kameru. Jako hlavní nevýhodu tohohle foťáku vidím opravdu malinkou baterku, která nemá nic moc kapacitu a rozhodně počítejte s tím, že budete potřebovat minimálně dvě, ale spíš tři náhradní baterky. A další věc, která mě trošku vadí, je odezva toho foťáku. Teď jsem ho zapnul a až teď se vysunul. Což je opravdu dost dlouhá doba, takže nepočítejte s tím, že by to bylo na nějaký akční natáčení. Jinak ale za cenu 13 000 rozhodně můžu doporučit a myslím si, že když se pro něj rozhodnete, tak nebudete litovat. A to je všechno z foťáků, který máme doma a teďko vám řeknu jeden můj tajný tip a tím je Panasonic Lumix GH5. Je to vlajková loď Panasonicu, já vám ji tady dnes ukážu na fotkách a o jeho kvalitách svědčí i fakt, že ho používá samotný Casey Neistat. Jedná se o opravdu špičkovou, plně profesionální bezrcadlovku, bohužel s cenovkou 55 000. Pokud se ale video chcete opravdu věnovat, rozhodně byste se na něj měli alespoň podívat. A pokud se vám 55 000 dá moc,
a chcete zůstat u Panasonicu, koukněte na model G80, což je taková zmenšenina jejich vlajkový lodi a já jim můžu jedině doporučit. My jsme kdysi používali starší model G5 a já jsem s ním byl nadmíru spokojený. Tak jo, to by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste ho shledali užitečným, že jste v něm našli nějaký užitečný rady a třeba vám pomohlo při rozhodování, jaký foťák si pořídit. Pokud byste měli jakýkoliv doplňující otázky, klidně se zeptejte v komentářích a já se budu těšit příště u dalších fototémat.